182 cm, 98 kg. Jeho trenér je Jarda Jartin. 40 zápasů BJJ. Je to držitel modrého pásku. Přihlásil se zkrátka, aby vyhrál. Matěj Daněk! Dva let, poctivých 110 kilo. Rok dělá karate, 6 let kickbox. Přihlásil se, aby dokázal rodině, že na to má. Lukáš Vršťala. Sedmý street fight dnešního večera, plus 85 kilogramů. Lukáš Vršťala také za sebou nemá žádný tým, sponzory a podobně, je hodně aktivní v různých směrech. Tady ještě poslední instrukce a můžeme jít tady na utkání dvou těžkých vah. Matěj Daněk v černých trenýrkách, vysekaný. Lukáš Vršťala, typický kickboxer, ale tohle se mu úplně nepodařilo, ten nástup Armeru. On se tam hned točil zády k Daňkovi, což byl jeho začátek problémů. Tady ovšem zachytil koleno, které málem přistalo na jeho hlavě. No, ale v téhle váze to v tom postoji může padnout od kohokoliv. No, pozor. Ale, a tohle není dobrý. Jedný kyčok hodně pod bradou, prakticky okamžitě ještě před přetočením. Vršťala má problémy. A odpácává, je konec za půl minuty, je další ukončení v prvním kole. No, tak viděli jsme, co měl Lukáš Vršťala za problém. Už na začátku se vlastně otáčel k Daňkovi po jednom úderu, pak to samé a nabídl prakticky krk zadarmo, jak se říká. A mě překvapil Matěj Daněk, že jako ortodoxní BJJ fighter dokonce se nebojí praštit. A zde bylo vidět, jako, že ten přechod z úderové pozice na pás a házet, že mu to docela svědčí. Tak uvidíme, co v dalších zápasech. Máme tu další ukončení v prvním kole. Další submise, další škrcení. Vítězem je Matěj Daněk!